Drazí přátelé, občas přijdou okamžiky, které mění náš život. Stačí jedno klíště a je z toho mnoho let trápení. Stačí trochu zariskovat a někdo se zmrzačí na celý život. Mám také zkušenost, kterou jsem prožil na dovolené se svými příbuznými a přáteli. Jednomu z mých dobrých přátel přišla zpráva z domu. Tvůj syn zahynul při dopravní nehodě. Změnilo to mou dovolenou, protože jsem okamžitě s tímto kamarádem z ciziny odjel domů. Jemu to však změnilo celý život. Chyběl mu jeden člen v rodině. Občas vnímáme, jak velikou sílu má zlo, které kolem nás působí. Jak mocně dokáže změnit náš život. Položil jsem si otázku, a což pak Boží moc není větší, abychom zakusili, jak mění naše životy? Pomáhá mi v pochopení této skutečnosti také modlitba Otčenáš. V této modlitbě, kterou najdeme u svatého Matouše v 6. kapitole, můžeme volat: Otče náš, jenž jsi v nebesích. Uvědomil jsem si, že Boha mohu nazývat důvěrně Otcem, že k němu mohu přicházet s velikou důvěrou. S důvěrou, že slyší mou prosbu a že mohu prosit dokonce troufale. Náš denní chléb dej nám dnes. To dnes, to znamená teď, v této chvíli, okamžitě. Náš denní chléb, to, co potřebuji k životu, to mi, Bože, dej, dokonce mohu rozkázat. Tak mocně Bůh chce působit v mém životě. Tak mocně mi chce dát život. Ano, on dal nový život i mému dobrému kamarádovi, který přišel o své dítě. On dal nový život z víry jemu i celé jeho rodině. Tato skutečnost ztráty dítěte je nesmírně přitáhla k Bohu. A dnes mohou Bohu také děkovat za všechno to, co s ním prožili v této obtížné situaci. Sám jsem také zakusil náhlou změnu ve svém životě. Když jsem jednou Boha, dnes bych řekl skoro nerozvážně, prosil v modlitbě, tak Pane Bože, můžeš mi dát milost, kterou nikdo nechce. V té chvíli se zdánlivě nic nestalo, ale za měsíc jsem dostal příležitost přijmout do farnosti tři mladé lidi, kteří se rozhodli rok svého života věnovat Pánu Ježíši. Rok svého života věnovat evangelizaci. Až později jsem zjistil, že právě to byla milost, kterou nikdo nechtěl. Ti tři mladí lidé totiž byli posláni nejdříve do tří velkých měst, kde měli evangelizovat. Jenže tam z nějakého důvodu je nepřijali. A tak se nakonec dostali až do vesnice, kde jsem působil. A tato skutečnost zcela změnila můj život. Změnila můj pohled na způsob, jakým je potřeba dnes přistupovat k lidem, na způsob, jakým je třeba spolupracovat s druhými při konání evangelizace. Porozuměl jsem, že rozhodnutí padá v přítomné chvíli. I teď je pro tebe rozhodující chvíle. Bůh chce změnit tvůj život. Možná se také potýkáš s něčím, co vede ke smrti. Ale Bůh ti teď v této chvíli otevírá cestu k životu. Teď
se rozhodni. Otevři Bohu své srdce a možná v budoucnu objevíš, že tento okamžik se stal rozhodujícím v tvém životě. Boží působení je mocné. Já mu věřím. A tak ti děkuji, Pane, že ty tak mocně působíš.